Milí a vzácní přátelé, ještě nám dejte prosím 5 minutek pro poslední příchozí a potom začneme. Díky za strpení a za trpělivost. Milí a vzácní přátelé, děkuji, že jste dorazili a opět si našli svou chvilku. Děkujeme za to. Než začneme s naším programem, řeknu vám, jak bude celá dnešní akce probíhat a k tomu pár organizačních věcí. A ta první je, slyšíte mě? Slyšíte mě opravdu všichni vzadu? Bývá to i lepší. Bývá to lepší. To já jsem nastydlý. Tak díky moc, muzikantům, je to lepší? Ne. No. Je to slyšet. Je to taky srozumitelný. Díky. Teď tedy k těm dalším organizačním věcem, když už mě slyšíte, tak je můžu i říct, abyste o nich věděli.
Hostem dnešní akce měl být bývalý ředitel slovenské veřejnoprávní televize Luboš Machaj. Ten ale z osobních důvodů nakonec přijet nemohl, ale poskytl nám své vyjádření. Celá akce bude probíhat přibližně 30 minut, protože, jak jistě víte, ve 14 hodin tady v té budově začíná zasedání Rady České televize a předtím chceme akci ukončit. Proto akce Milionů chvilek končí ve 14.00. Kdyby se něco stalo, měl někdo nějaké potíže, zdravotní, cokoliv, tak jsou tady lidé v oranžových vestách, obraťte se na ně, určitě vám pomohou. Kdyby někomu bylo špatně, potřeboval vodu, tak voda je tady k poskytnutí také. A teď k tomu, proč jsme se vlastně sešli, a to už nebudu říkat já, ale řekne vám to předsedkyně spolku Milionu chvilek Mariana Novotná-Naftigalová. Děkujeme. Milí a řádní přátelé, navzdory počasí, navzdory dovoleným, navzdory poloviny pracovního dne jsme tady. Děkujem. Jsme tady, abychom se... Jsme tady, abychom se postavili za nezávislou kritickou publicistiku naší veřejnoprávní televize. Celé nečekaně, uprostřed dovolených, bez připravené náhrady, zrušil vrcholový management České televize pořad 168 hodin. Jeden z nejsledovanějších pořadů zpravodajství a publicistiky. Jeden ze tří pořadů, který dlouhodobě leží v žaludku politikům napříč politickým spektrem i vlivným finančním skupinám. Je proto naprosto pochopitelné, že se občané tají. Že se tají, co bylo důvodem tak překvapivého kroku. Neznamená to nezdravý vliv politiků a biznisu na nezávislou a svobodnou práci novinářů České televize? Ano. Ano. Proč nebyly uváděné nedostatky řešeny pracovně právní cestou? Proč? Proč vedení České televize rovnou pohřbilo celý pořad? Který se držel mezi nejsledovanějšími pořady. 500 000 lidí v průměru. Pravda se nehodí! Dostali rozkaz ze zhora. A proč hlavně před zrušením nebyl tedy připravený a uvedený nový formát? To jsou všechno otázky, na které jsme ani po otevřeném dopisu řediteli, generálnímu řediteli Janu Čouškovi nedostali přesné odpovědi. Ale nejsme tady pouze kvůli zrušení 168 hodin. Nedostatečně vysvětlené kroky se v posledním roce týkaly i reportérů ČT a otázek Václava Moravce. Proč byl odstaven například reportér Ondřej Ztratilík po odvysílané reportáži o Pavlu Tykačovi? Proč se tak dlouho a dvojkolejně řešila stížnost institutu Václava Klause na Václava Moravce? Tak dlouho, až rezignoval celý etický panel České televize. Jakoby novináři kritické publicistiky přišli o zastání ve vedení České televize a ocitli se tak bez hradby, bez clony proti zájmu těch, které sledují a o kterých informují. Z pohledu občanů by mělo být součástí role generálního ředitele a vedení ČT opečovávat tuto hradbu, aby novináři svou práci mohli dál dělat nezávisle a svobodně, jak jsme na to byli u České televize zvyklí. A aby také mohli naplňovat literu kodexu České televize o kritické reflexi reality.
i když to nemusí být politikům nebo biznismenům pokuty. A ještě poslední rovina toho příběhu, který se nám odvíjí před očima. Nesměřujeme své otázky pouze k vedení České televize, ale i k demokratickým politikům, k vládním politikům, kteří nám v rámci svého programového prohlášení slíbili, že se zaměří, zasadí o kvalitu a transparentnost veřejnoprávních médií. Ano. Část práce udělali, zapojili Senát do volby mediálních rad, ale například teď je jedno místo v Radě České televize volné a čeká na dovolbu a v poslanecké sněmovně také leží návrh na odvolání Lubuše Xavera Veselého. Vulgarity, které šíří po veřejném prostoru. Je to jeden z členů rady, který stojí za dnes již soudem potvrzeným nezákonným odvoláním dozorčí komise České televize. Takže tohle už musíme chtít po 108, po vládních poslancích, kteří nám tento slib dali, a forma dovolení rady, to je ta konkrétní forma naplnění těch předvolebních slibů, aby nezůstaly prázdnými floskulemi. Na závěr si půjčím slova Timothy Snydera z knížky Tyranie. Ochraňuj instituce a braň je. Instituce se neubrání sami od sebe, pokud se jim nedostává soustavné ochrany, zhroutí se jedna po druhé. Ale demokratí! Tady je důkazem, že veřejnoprávní média jsou nesmírně důležitou institucí. Institucí, o kterou chceme pečovat, a jsou-li funkční, jsou právem označované za čtvrtý pilíř demokratického řízení. Právě příklady z okolních zemí nám mohou být varováním nebo inspirací. Pro neblahou zkušenost nemusíme chodit daleko. Situace na Slovensku je v tuto chvíli velmi těžká. Proto jsme poprosili o slova bývalého ředitele RTVS Luboše Machaje, ale bohužel nemohl přijet osobně. Proto tedy poprosím Lukáše Hilperta, místopředsedu spolku Milionů chvilek pro demokraty, aby nám jeho prohlášení přečetl. Jo, díky, já jsem si nechal to prohlášení přeložit, takže ta moje slovenština není úplně dobrá. Milí přátelé, požádali jste o krátký vhled do současné společenské situace na Slovensku. Bohužel ji nemohu nazvat jinak než normalizací. Současná politická garnitura se snaží o velmi rychlou destrukci základních pilířů demokracie. Kromě ovládnutí všech silových složek státu, především policie, prokuratury a justice, se jejich pozornost soustřeďuje na média a kulturu. Budu se nyní věnovat zejména médiím. Určitě jste sledovali boj o zachování nezávislosti veřejnoprávního vysílání a skutečnost, že tento boj skončil zrušením rozhlasu a televize Slovenska. Tím skončilo dvouleté funkční období řádně zvoleného vedení a přijatý zákon umožňuje volbu nových členů Rady Slovenské televize a rozhlasu a vznik nestandardní etické komise. Na Slovensku si velmi vážíme vašeho zájmu o vývoj v naší zemi. Není to jen zájem mediální, ale po dramatickém zásahu do fungování nejvýznamnějších slovenských národních kulturních institucí také pomocná ruka při přípravě a realizaci uměleckých aktivit. Osobně jsem zažil mimořádnou aktivitu kolegů z poza řeky Moravy při informování české veřejnosti o situaci v naší zemi. Před několika měsíci v době vrcholícího boje o zachování rozhlasu a televize Slovenska
jsem byl několikrát osloven se žádostí o rozhovor, zejména ze strany redaktorů České televize i rozhlasu. O dění na půdě veřejnoprávního média, tedy televize a publicistického pořadu 168 hodin. Proto mě překvapilo, že byl nedávno zrušen. Necítím se nějak kompetentní toto rozhodnutí současného vedení České televize hodnotit. Slyšel jsem na celou situaci různé názory. Takové, které rozhodnutí kritizují, ale i takové, které ho chápou. Já mohu napsat jen tolik, že je dobře, pokud podobný krok vyvolá takovou vlnu zájmu, je dobře, že i toto shromáždění cítí potřebu se k takovému zásahu do vysílací struktury veřejnoprávní televize vyjádřit. Jsem přesvědčen, že taková názorová konfrontace je pro zachování svobody slova velmi důležitá. Je dobře, že vám na svobodě názoru záleží. Každý zásah, který tuto svobodu ohrožuje, musí být velmi pečlivě pojmenován a sledován. Protože bez svobodných médií není demokracie. To je vzkaz od Luboše Machera. Děkujeme. A na závěr jsme chtěli poděkovat 8 členům Rady ČT, kteří vyvolali dnešní mimořádné jednání. Mysleli jsme si, že i někteří z nás zaplní židle určené pro veřejnost. Ale před asi 2,5 hodinami jsme přišli a na recepci nám bylo řečeno, že veřejnost nebude připuštěna. Výborně. Takže začali jsme telefonovat, protože podle jednacího řádu jednání je veřejné, pokud rada neodhlasuje usnesením jinak. Což se z veřejné pozvánky nezdálo taky. Tajemnice rady upřesnila informaci, že tedy není veřejnost vyloučena, ale prostě už nejsou místa. Ale nevadí, můžeme si každý z nás audio přenos poslechnout na svých přijímačích, alespoň to tedy nám nebude upřeno, takže budeme vědět a my budeme informovat na CTX ve vláku pro ty, kdo by nechtěl několik hodin věnovat sledování přenosu. Milí a vzácní přátelé, ještě jednou díky, že jste si udělali svou chvilku. Děkujeme za vaši pozornost a za vaši účast. Nyní bychom vás chtěli poprosit, abyste neodcházeli i hned, ale přišli se vyfotit tady s tou krásnou lupou, která má ukázat to, že my Českou televizi opravdu hlídáme. A hlídáme ji všichni, co jsme tady, občanská společnost, protože, jak bylo zmíněno, je to jedna z pojistek demokracie. Tak díky moc. A přesuňte se prosím sem klupy, já vás možná budu koordinovat i tady přes mikrofon, nebo Berný. Tak prosím všichni tady na ty schody, jestli můžete, samozřejmě to není povinné, jo? Je to všechno dobrovolná věc, ale když se budete chtít vyfotit, tak sem na schody a lupa bude před vás. Super.
Ještě potom jedna důležitá informace, pokud budete mít někdo nějaké dotazy, chtít se na něco zeptat, tak se tam najděte předsedkyni spolku Marianu a ta vám na dotazy ráda odpoví. Díky. Yeah.